Žralok řekl: Měl jsem sen. Můj sen je i o tom, co je zem. A vy to musíte vydržet, prášilové a práskači, protože na konci vám dám možnost, poučoval nás Žralok. Vy víte, že částí svý bastardní pražský bytosti přináležím k lidu knihy. A ten vy vás z noci geje po špičkách mezi dveřma, otvorem pro panty a jen totálním zázrakem. Ale tenhle lid knihy má abecedu úžasnou a starou. A to, co se stalo, napsal, sepsal a sestavil a proto to existuje. Proto je to skutečností a nezapomenutelný. Ale je to ještě jeden lid, vycvičený v umění přežívání a ten nepíše. Ten má svý kroniky jen v jizvách, občas na cizí kůži. Jeho pobytí nejsou známí, jejich jména nikdo nezná, jako by ani nikdy nebyli. Nejsou napsaný ani na zdi nějaký zakrvácený modlitebny, protože tenhle lid stříkal svou krev bez modliteben. Tenhle lid žije v těžký koexistenci se státem a stát mu byl vždycky vrahem. Je to lid tlupy, který ošetřuje rodinu a nic mu nevadí, že je občas zavšivená. A nikdo z tohoto kmene nebyl nikdy tak zpozdilej, aby vynalézal mobilový kolo, aby se mohlo na lži po kroku hákovat bez zbytku pořád. Nebo snad dokonce nepřirozený telefony, který zkracujou život i vzdálenosti země. Tenhle vede svou miniaturní válku kapsy a kudly. A co to je proti opravdému válčení? Nic. Velmi zvláštní lid to je, protože nikdy nevytáhl do pole a nikdy nezničil jiný kmen, protože naprosto nezvládá organizaci. Nikdy nekopal jámu jinému kmeni, protože lopota ani krumpáč mu nepřišli natolik zajímavý. A z hašenýho vápna na hromadný hroby dostávají lidi tohodle kmene akorát škytavku a ruce se jim vychylujou do stran. Tenhle lid velmi dobře ví, jak je důležitý snění a flákání, že to je skutečný umění, kdy sen a barva zaplní místa, kde dosud řvali nebezpečný lvy podvědomí. A Goliáš řekl: kdo nejde s námi, jde proti nám a bude zabit či převychován. A David řekl: žít a nechat žít. Ale když ty porád otravuješ, a roztočil prak. Vy slavní družiníci, vy víte, že nejsou jen pravidla státu s jeho marketama a top-typově shodnejma příšerama z reklam v blízký, vzdálený, zestejněný budoucnosti v tom nejlepším případě. A se reklamám nepodabají ani z dálky. A ani novodrak pajáma média je nespolkne, ale spíš vydáví. Jsou příliš často ožralí a hluční, nehezcí jsou vzernitý, šelmu za katr k ostatním šelmám. Ale zem se nesmí stát jamou dalšímu kmeni. To už by nevydržela. Vy víte, co se chystá. A že to zase začíná, a to doslova každý den, jako všechno ostatní. Každý den G byl včera a nezhas. Ale jsou tu různý věci, různý možnosti, všelijaký cesty, vážené sestry bratrů, vážení bratři sester, a není to moc pěkný. Zem je celkem přetížená, zdá se, ale jedna možnost tu ještě je, řekl mýtoman Břitva Žralok. A pak vyprávěč Brucho Delfín vyrazil těžkou a temnou vodou přílivu, proplul vlnobitím a vynořil se u písečné pláže. Upřel na nás svý smaragdový oči a pravil: vy víte, možnosti tu jsou a jedna z nich je naděje.